Hledáte krásné místo pro rekreaci nebo bydlení? U Lipna v Přední Výtoni nabízíme k prodeji 2 pozemky. Větší pozemek s výměrou 413 metrů čtverečních je určený k výstavbě rekreačního objektu nebo rodinného domu. Menší pozemek o výměře 185 metrů čtverečních je vhodný k výstavbě zahradního domku. Pozemek nabízí krásný výhled na Lipno, které je vzdálené jen 800 metrů. Na dosah máte krásnou pláž, na které si v létě rádi odpočinete. Blízko je také stezka, která vede okolo celé vodní nádrže a je vhodná nejen na výlety na kole. Oblíbená stezka korunami stromů je vzdálená 10 kilometrů a láká nejen na procházky, ale také cyklistické traily. V zimě můžete vyrazit na běžky nebo na lyže do oblíbeného rakouského střediska Hochficht. Přední Výtoň je skvělou kombinací života v krásné šumavské přírodě a přitom s dobrou dostupností z větších měst. Využijte tuto jedinečnou nabídku. Kontaktujte nás a domluvíme si společnou prohlídku.